Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u nového videa, tenkrát jsem tady zase u Shadow Wara. A minule jsme zabili bose a dneska se rovnou pustíme do hledání další části meče. Minule jsme skončili před cestou do toho podzemního zařízení, toho zily. A dneska budeme pokračovat. Takže... načítáníčko, tady máme. Pará, tadadadá, pojďme. Ej. To si děláš srandu. Dámy a pánové, tak bude muset ten začátek tady projít znovu, ale to nebude problém, aspoň si to připomenem. No, tak to byl pěkný nálet, to už jsme ale viděli, takže to rychle profrčíme. Pojďme rychle. Nice. Na sračky. Nice. To rovno využijem, když už tam budem u nich. Staminka, pojď hezky nahoru, para pa pa pa. Nice. Tak kdo chcípne? Nice. Víte, že ale chcípne to, chlapci. Ne. Ne. Na kousky. God damn. Co to? Prosím? Aha, ono to nevoukne, to je nice. Tak jo. Paradadada. Já věřím, že bude rád, že tě vidí, hej. Tady to vypadá mírumilovně. Kde je ten chyták? Tak easy to tady nebude. Penízky. Malé sušenky přináší velkou zábavu. No to si piš. What do we got here? Secret. Tak ne. S automatama se tady pro nic nedá dělat. Taky nic. Takže, počkat, jsem si poškrabat. Blbej nos. Dobré. Let's go. To ty věci jsou hnusné. To tady trochu posnajpím. Doors.
překvapíme. Pojď. Boom, nigga. Ha, hell yeah. Zbože, já jsem tak přesnej. Hej, au, fa. Jo, my tu dma nemůžeme, okej. Okay. Co, nějaký savex? Tak jak dlouho poletíme, teda poletíme, pojedem. Nice. Přesný čas. Kdyby tam bylo, tyjo, no vlastně to by nemohlo být. To vidím tak, že tady bude muset kosit všechno po cestě, aby nás to nezajebalo. No asi tak. A nebo si prostě vezmu meč a budu se healovat po cestě, to je geniální! No, to bylo easy. Protože to není celý, to je fakt skvělý. Rychle healuj, healuj, healuj. Asi to bude chtít střílet. Asi to bude chtít spíše střílet. God damn, son. Pojďme, načítej. Sakra mě štve ten výběr tady zbraní, to je úplně low, tyjo. Hej, děláš si stranu, že odsud jedem? Potřebuji nějakou dobrou zbraň, kterou je všechny zajebu. Vezme Uzi. Nebo MP7 spíše, hej. Oh god damn son. První část. Teď druhá část. Nice. Co to? Pěkný. Prosím, konec. Co to tady je? Zase nějaká taritová sekvence? Oh hell yeah. Bezpečný a produktivní den. Well, thank you. Full ammo. Nějaký loot tady. Tamhle něco vidím. Nějaký tlačítko, ne díky, seru teď. Nejdříve toto všechno vylutujeme toto nejdřív samozřejmě, protože pak by tu někdo mohl přijít třeba, já nevím, ty démoni. Protože démoni přece chtějí náboje, to je to, co oni, proč tu přišli samozřejmě. Náboje, peníze, to je to, co chtějí. A? Separated. God damn it! These creatures are everywhere. All my men are gone. Are you concerned about the sword, sir? I have two of them here. You have? What? I was able to retrieve Nisiaki's and the one from the Manticore. If we survive this, I'm going to make you a very rich man, Wang. Sounds good to me, sir. Finally, one thing in this godforsaken world goes my... No! It's gone into quarantine. Find someone with override clearance. Yes, sir. Okay. Musíme jít někoho spovolnit. Some of us have learned not to burn bridges.
Tak jo. Teďko jsme teda zjistili nějaký nový věci zase, že teda budeme bohatí. To je důležité. No, of course. No, každopádně, Zilla teda teď ví, že máme meče, což znamená, že se k němu, a máme se k němu dostat. Ale na to potřebujeme povolení od nějakého typka, od někoho prostě, kdo má to povolení, že jo, jenže všichni jsou mrtví, jak řekl, takže budu muset najít asi mrtvolu, to tak vidím. Což by neměl být tady problém. Problém je, že ta mrtvola vlastně musí mít to povolení, jo, takže tu máme ten problém, no. Dobrá. Na to nějak dáme, určitě to nebude tak hrozné. Či tady kvůli tomu nebudeme muset projít celou mapu, aby jsme našli jednu debilní týkátu, že ne? Po případě tělo, vyzdům. Co to? Roztoč to. Prosím, kolik vás to ještě bude? Mám rád tady to ve sekvenci, ale ne, když jsou přehnané. Chcípněte už. Ještě jeden. Jo, jo, jasně. Nice. Easy. This is how we doing. By the way, projdeme se tu zpátky. Jelikož na začátku jste mohli vidět ten secret a vzhledem k tomu, že tam tímhle směrem furt je, že jo, tak pro něho dojdem. Jenom to tu rychle ještě prolezem. Samozřejmě. Protože za krabicema jsou vždycky secrety, to si zapamatujte, děti. Hele, momento. Dík. Dík. Lutex. Shit tady. Sounds good. Sounds pretty clear. Jdeme dál. Že tohle je tak dlouhá cesta. Oh god damn. Aspoň, že jsme to tu pročistili. Ježíš, my jsme teprve v půlce. Oh! Tady to ještě budeme muset, tyjo, projít za chvilku určitě. To je fakt nice. Krve je tu jak, tyjo, z vola. No, spíš jak, tyjo, z půlky tady zaměstnanců. Druhá půlka se proměnila v potvory určitě. Ne, počkej, tady se neproměňují vlastně, že to není jak zombies, tady jsou ty, tady jsou démoni jenom. Pravda. Co to vidím. Nějaký tady, mám peníze, co můžu koupit. To ujde. Vidíte tady, jak se to zvětší moc, jo, vidíte, tady ten konec a tady ten konec. A teď na to ukážu a ono to bude blikat, jo. Tak. A o 25% máme víc šipek, když se nám zvětší tyhle kot... O, nádhera, tak to beru. Protože ta logika mě zabíjí. A to prostě musíte mít. Kdo by nechtěl o 25% víc šipek, hlavně když to dává smysl, že? Nice. Myslím, že už jsme něco boostili v minulém díle, ale jak říkám, tak... Nebo jak bylo na začátku, tak jsme to museli hrát znovu, takže stejně jsem to musel boostnout znovu. Nabijem staminu, pohoda, chill. Tak. Dolů nejdem, půjdem nejdřív sem. Jestli to teda půjde. Tak prej nic. Ne, já bych řekl, že to je někde tam a teď jsme tam zjistili to, zničili tou tady, tou přece tu zeď, že? No, spíš tím ohněm, takže... Dle mých výpočtů tam a teď půjde jít. Hej, ty to fakt schytali hodně drsně. Tadadada, hej, ty mrtvoly tady ještě na lul. Na. Šamani by to... Je, ukaž ty jich ksichty vůbec. Oh, fuj, to jsou ugly motherfuckers. Hey guys, I'm back. What you got for me? Oh, DX Racer. On tak ne, no. Vybral ty. Počkej. Kdybych ji rozstřílel, ten byl na straně ten týpek, komu patří. Hihihi. Co tu máme dál? Tady se pěstuje nějaká speciální travička, vidíme.
Jo, do jejich biznisu jim radši hrabat nebudu, ještě na mě pošlou někoho, ty vole, nějaký Scareface tady. Ty vole. Tady je lootu zase. Zase za chuby střílím všecko, to tak vidím. Ne, jaká lekarnička, dobré, to už je všecko, jdeme konečně. Já asi půjdu, hej, ty zvuky těch ptáků velký, nebo co to slyším, já tři seru, jo, čus, čus, ne, no, jdem si prdel. Jdeme zjistit, co je za tu bránou. A zima. No, a jsou tu ty ptáci. Boom, nega. Oh god. Maskou. Oh, shit. I'm running, boys, I'm running. Oh, goddamn, son. Hihihi. Nope. Co to? Ale... Fuuu... Oh, shit. Take this. Oh god. Fine. Flame goes fuck... Počkat, je to vůbec takhle slovo. A, to je jedno. Oh, se zmrdí. Oh, boom. Jaký je to bez ruky? A jaký je to bez... A, dobře, to byl ten druhý typek. A jaký je to bez druhý ruky? Jak si poskočil ještě, ne? Jak se rozpůjil? Oh, god. Oh, crap. Oni jsou... Do prčic. Pohoda. Máme kůž. Nic se nemůže... Oh. Kurňa. Oh, hochu, hochu. Oh, ježíši. Heh, jsem mu rozstřík hlavu na sračky, to je nice. Co tu máme dál? Nějaký životy. Máme tudy? Jo. Loadex. To vypadá jak ta druhá část, jo, jak kdyby jsme to obešli. Co to sakra? Ne, asi. Ne, asi puntičkář, jo. Ne, ona stejně nemá. My jsme profíci. My jsme mu ukázali meče a hned můžeme všecko, ty vogo. Kdyby měl ženu, tak nám dovolí i opíchat, jenom aby měl ty meče, hej. Ha, to jsou držky. Kamarádi. Já jdu dál. To, hej, to se tak moc otevře, ty dveře, až půjdu zpátky, to mi poser. Reload the shit. Oh god. Jak to vypadá s časem? Oh god. Už nemáme moc času. Furt hledáme? Jo, furt hledáme. Okej, okay, tady má... Zkusíme vrchem, když je, protože dveře jsou všude zavřené. Jasný. Ups. Jak škrabu po těch zdech, to mě creepy. Zima. Je tady nějaký typek. Ale... Nevím, jestli to je on. Ještě mrknem dál. Gap. Nice. Dým. Musíme stejně nějak nejdřív otevřít dál, tak já chci aspoň tak nějak plus minus vědět, kam vlastně jdem. A typu, no, budeme to určitě muset prohlídnout tady uvnitř, protože to jen venku tak nějak by nebyl, to bylo moc easy. A to je zase ta první, takže on by měl být tady tím pádem, bo to je jediný člověk, který tu je mrtvej. Takže, tahle místnost. Ok, přijom ta pod náma, nice. Nakamuro. Tak jo, oběhnem to rychle a půjdem tam. Jo, najdi profesora Nakamuru, jasný. Já jsem si říkal, jo. Byl tam nějaká cesta ven, hej. To mě trochu zarazilo. Ale prosím, kud mase jde dolů. Krucinál mobil, omlouvám se, dám pánové. Krucinál, ale... Hej, boha jeho. Boha jeho. Víte co? Profesora najdeme až v dalším díle. Teď se mi ho nechce, hele. Je přímo podám. Na... Musíme se dostat dolů.
ledaže. Jo, dámy a pánové, uvidíme se u dalšího dílu z Shadow Warrior. Někdy v příště, až... jo. Někdy v příště, až budu zas naživu. Bo jsem debil a skočil jsem přímo do toho plynu. No každopádně, dámy a pánové, pokud se vám tato epizoda líbila, tak budete za každý koment, like a po případě i nějaký ten odběr. A uvidíme se teda u dalšího dílu, kde získáme to, kde najdeme toho profesora, který je přímo tam, kde jsme šli. A dostaneme se k Zilovi. Doufám, možná. Uvidíme. No každopádně, zatím, čau.